Zamiloval jsem se do toho tanku. Konečná verze tanku z Merkuru, teda traktoru. Jsem bych neměl koukat na televizi. Tak. Zde je krása. Nemoc vydařené světlomety, ale dobře fungují. S krásnýma designovými odporama. Krásný čumák, tady jsou už úchyty na tyč, která bude držet přídavnou zátěž. Protože za chvíli bude vidět co. A tady docela nevzhledně přilepený akumulátor. Který je provizorně napojen na elektroniku. Zde vevnitř bude uspořádání akumulátoru takhle. 6 na stojáka a 3 předně na ležáka. A jeden ještě vedle toho. Takhle divně. Pěkně se to tam vejde pak. Přední sklo stále není. Nová zenerka taky není, ale jsou oba blatníky. Tak. Zde je vzadu umístěn vypínač, kterým se uvádí do chodu celý traktor. Indikace zapnutí jsou světla. Aha, mám moc svítím. Tak. No, to vyřeším za chvíli. Tak, už mám novou anténu na vysílačce. No, anténa u traktoru to vlastně minule byla vidět. Tak, nic moc se nezměnilo teda. Až na světla. Krásný blatník. Výhodný, když člověk do něčeho narazí. A škrtá tady o nějakou překážku. Zadní je jenom takový prdítko. Ukostřeno to je za kovový díly, které, protože jsou nabarvené tady v místech, musely být propojeny. Tak. Tak toto pěkně zatáčí. Tak. Musíme přidat pedál plynu. Zde je ta hýlka na pulzní regulaci. Jaká to tajemství vábila mého otce z domu? Z akuvertačky. Ano, už to jede. Netušila jsem, že ožil rýsovací papír na otcově stole. Trošku tomu pomůžem. No a zde je vidět, protože je blbé. Člověk zatočí a ono si to jede třeba dopředu, že ano. Trochu rychlost. Ano, traktor už jede. Sice zatáčím, ale jede furt rovně. To právě bude řešit závaží. Můžu tam zkusit dát tohle vlastně. Kilové závaží. To se tomu traktoru moc líbit nebude. Jo, ale zatáčí. Taky to způsobuje absence diferenciálu.
A traktor není na jezdění po koberci. Ty ne na terén. Protože já mám podlaha moje tady. Není zrovna rovná. Takový hrby, co tam jsou. Tak on se to místy zastavuje. Trochu ti pomůžem. No, tak proč není jednoduše to závaží sundat, že? Tak a teď předvedu to. Co dřív při maximálním plynu nedělalo. Tak je to pěkně hopsá. Nebudu teďka couvat, to mě... Abych využil čas. A zapřáhnu za traktor. Pěknej čtyřosej valníček. Naložený 60 kusy baterií, která jedna váží 100 gramů asi. Vážil jsem pita 150 baterií. A váží asi 7 kilo. Zbytky se tady všude rozvalují už. Většina je varných. Tak, teď se předveď. No, a jsme v koncích. Takže tam asi neprojedu. Ten přívěs se těžko pohybuje z jednoho prostého důvodu. Kola se zařezávají. Takhle to dopadá, když člověk přetíží přívěs. Chudák. No, fajn jsou nesu. No, odhadem, to bude mi tak hodně moc kilo. Tak. Toto je můj stroj. Rezidence Maruška je právě dokončená a připravená k nastěhování. Tak zavolte Bačkovi a pojďte bydlet. V klidné lokalitě pražského Pankráce vzniká bytový. A taky to má krásný efekt zhasínání světel. Protože jsou nabíjen
napájený. Z stabilizátoru, který je filtrován kondenzátorem, tak to ještě chvíli vydrží. Tak a to je všechno.